Existují filmové postavy, které mnozí herci hráli velmi kvalitně, jako třeba Batman nebo James Bond, kdy se fanoušci do nekonečna štěkají o tom, který byl lepší. Ovšem existují herci, kteří se v podstatě narodili pro hraní jistých postav a jiného člověka si místo nich v té roli neumíte a ani nechcete představit. Robert Downey jako Iron Man nebo Ivan McGregor jako Obi-Wan Kenobi. No a mezi ně bez pochy patří i Hugh Jackman v roli Wolverina. Zdravím, já jsem Trashman a když už Disney dostalo franšízu X-Menu do svých chamtivých spárů, tak si myslím, že je na čase, abych se díval, jak mocný je Wolverine od Foxu hraný Hugh Jackmanem. Série X-Men filmu je docela komplikovaný bordel, co se týče kanonu kvůli cestování do minulosti a následné změně budoucnosti samotným Wolverinem ve filmu X-Men budoucí minulost. Tahle série filmu je docela dost nekonzistentní a je tam hodně nelogičnosti, jako třeba, že tihle dva týpci jsou Sabertooth, nebo ještě hůř. Tyhle dva týpci jsou Bolívar Trask. Proto se s tím nebudu srát a všechny ukázky moci budu brát jako validní. Když tohle máme za sebou, je na čase podívat se, jak silný je z Haulet skutečně je. Už jen z toho, jak bojuje s lidmi, můžeme vidět, že je nadlidsky silný. Wolverine normálně hází dospělé muže klidně i několik metrů vzduchem a často pouze jednou rukou. Je srovnatelně silný jako Sabertooth, jak ten originální, tak ten z Origins Wolverin. Origoš Sabertooth ho dokázal hodit tak silně, že přelomil mladou břízu a pak ho s ní jebnul přes ksicht až letěl vzduchem. Sabertooth v Origins s ním také házel slušných pár metrů a vidíme ho bez problémů zvednout slušnou kládu, která může vážit kolem 200 kg. Jsem si ale jistý, že není tak těžká jako tvoje máma nebo jako brnění Silver Samuraje. Kolik přesně váží, netuším, ale jde přibližně o 3 metry vysoký adamantiový exoskelet. Osobně se tedy nebojím říct, že váží kolem tuny. Wolverine od toho brnění dokázal zastavovat přímé útoky a držet si jeho katanu od těla jednou rukou. Také ho ale dokázal strhnout sebou, když se na něj rozběhl a viděli jsme ho to brnění táhnout po zemi jako ožralého kámoše z maturáku, po té, co si ten debil spletl zelenou s absintem. Je pravda, že tomu brnění v tu dobu chyběla hlava a hrudní plát, ale i tak musel mi minimálně táhnout několik stovek kilo a to těsně po té, co skoro chcíplu, když mu Silver Samurai odsával jeho regenerační schopnosti. Už dokonce složil i Freda Duke se tím, že mu ten velež dal hlavičku a Wolverine ho pak dorazil loktem do hlavy. V minulosti Fred provedl fisting tankového kanonu a ustál ten výstřel bez toho, aniž by se hnul nebo měl jakkoliv poškozenou ruku. Je pravda, že vidíme jen odolnost jeho pěsti, ale rozdíl odolnosti mezi rukou a hlavou nemůže být logicky tak velký. Dokonce i v době, kdy je to starý Geronta je velmi zraněný, dokáže máchat dveřmi pancéřového vozidla použít jako zbraň, což mě perfektně dostává k X-24. Wolverinu v klon. Tomu na hlavu spadlo obrněné vozidlo, které on následně zvedl, když se snažil spod něj vyprostit. Tentokrát jsem byl se zjišťování vozidla důkladný, abyste neremcali v komentářích. Tohle obrněné auto je Kaiman, které váží 27,6 tun. Pokud jste zmatení těmi 30 tunami, tak mě to taky překvapilo, dokud jsem si nezjistil, že ty sračky místo mozku z USA mají i tuny jinak než u nás. Možná si říkáte, že X-24 Nezvedl celé to vozidlo nad hlavu, a to je pravda, ale furt je kurva úctyhodný, že to i částečně zvedl. Důvod, proč to říkám, je, že i starý Wolverin byl schopen zastavovat od něj útoky a dal se s ním trochu srovnávat. Ovšem, já tvrdím, že Wolverin na svém vrcholu je silnější. X-24 je relativně mladý klon Wolverina. Ve filmu je doslova řečeno, že je to novorozenec. Zatímco on byl vypěstovan, aby byl jako Wolverin, tak Logan si musel projít několika válkami od občanské až po válku ve Větnamu a mezi tím si prožil stovky různých bojů. On byl zo časem, díky čemu je na svém vrcholu více silný než jeho kopie, která ještě vrcholu ani nedosáhla. Navíc je zde ještě jedna ukázka. Při boji s nejdebilnější verzí Deadpoola, které nyní budu říkat fake pool, dokázal udržet jeho paprsky po dobu 15 vteřin předtím, než ty paprsky odvrátil zpět na něj. Tyhle paprsky jsou stejné jako paprsky Cyclopse, který s nimi prostřel Sybrtuta skrz stěnu sochy svobody nebo odstřel vojenské auto stranou. Ovšem i fake pool má vlastní ukázky, kdy s těmi paprsky doslova krájel více jak metr tlustou železobetonovou stěnu chladící věže. Tahle ukázka Wolverinovy síly se vám může zdát být přitažená za vlasy, ale podle mě není. Když se nad tím zamyslíte, tak kdykoliv Wolverin sekne nebo bodne svými drápy do kovu, ukazuje svou super sílu. Ostrost a tvrdost drápu je jedna věc, ale on musí překonat i tlak a tření kovu, které na drápy vzniká na místech, kde jsou tlustší než jejich čepele. Zjednodušeně řečeno, Wolverin by se nedokázal proseknout skrz solidní ocel a jiné kovy, kdyby neměl extrémně velkou sílu. Rychlostí je na tom Wolverin lépe než normální lidé. Vidíme ho odrážet kvůli velmi precizně vržené jiným mutantem a snadno zabíjí lidi předtím, než by na něj stihli zareagovat. Wolverinovi mířil na hlavu týpek z brokovnicí a on ji přesekl dřív, než si ten týpek stihl uvědomit, co se děje. Celkově ve většině soubojích, ve kterých ho vidíme, má rychlostní převahu i nad větší skupinou oponentů. Někdy ale může být těžké říct, jestli nestihl unout nějakému útoku nebo jestli se o to ani nepokusil. Když máte regeneraci jako Wolverine, tak vám bodná a střelná zranění mohou být ukradená, takže by to možná i vysvětlovalo, proč s ním i obyčejní lidé častokrát drží krok. Nicméně jsou zde jisté ukázky, o kterých lidé tvrdí, že z Wolverina dělají masivně nadzvukově rychlého bojovníka, který se může blížit i rychlosti světla. A to právě při souboji se samotným fake půlem. Původně to byl Wade Wilson, který v tom filmu měl schopnost doslova sekat kulky po té, co byly vystřeleny. Problém je ten, že při boji se Sabertoothem a Wolverinem nikdy svou schopnost neaktivuje. Tedy alespoň my nevidíme, že by se by jen přibližoval rychlosti, při které jsme ho viděli používat jeho schopnost poprvé. U druhé absurdnější ukázky je vidět, že zablokuje výstřel z očí fake půla. Důvod, proč je to úctyhodné, je, že máme novelizaci druhého filmu, která říká, že skotové paprsky, které jsou stejné, jsou specificky světlo a pohybují se rychlostí světla. Osobně nemám rád novelizace, protože často protiřečí tomu, co známe, jako třeba faktu, že skotové paprsky se jako světlo nechovají. Nicméně i tak je stále beru jako něco, co je rychlejší než zvuk. Jenže tady nastává problém, že je to mega nekonzistentní s jakoukoliv ukázkou rychlosti, kterou Logan má. Myslíte si, že by ho členové Jakuzy nebo náhodní vojáci dokázali zasáhnout, kdyby byl tak rychlý? Tohle je prostě klasická ukázka nekonzistence. Wolverine sice ukazuje, že je rychlejší než normální lidé, ale ne, že by dokázal reagovat na útoky rychlejší než zvuk, nebo nedej bože na útoky rychlé jako světlo. Přeci jen právě bytější oponent jako Mystic a Lady Deathstrike nad ním mají značnou rychlostní převahu a to se zdaleka neblíží rychlosti zvuku. Co se odolnosti týče, tak to budu muset trochu spojit i s jeho regenerací. Teď se ale hlavně zaměřím na to, co a pak na to, co zregeneroval. Wolverine i bez své adamantiové kostry přežil, když ho Sabertooth opíchal s nimi drápy, hodil na něj několik stovek kil klát a pak ho mrnul přímo na jedoucí kamion. Což je úctyhodné, protože to je v době, kdy Wolverine žil 6 let poklidný život jako dřevorubec. Měl by být srovnatelně odolný jako jeho bratr, protože jejich schopnosti jsou vlastně identické. I bez adamantiových kostí byl Viktor dost odolný, aby přežil přímý zásah od fake pula, který pod ním doslova odstřel pořádně velký kus železobetonu. Tahle odolnost je taková základní, ale brutálně se zvýšila díky vystužení jeho kostí Adamantiem. Wolverinovi v podstatě nevadí, když ho Lady Deathstrike hodí na betonový sloup tak silně, že ho poničí nebo že ho Gambit promrdne skrz cihlovou zeď. Sakra Wolverin skočil z chladící věže na Three Mile Island, která měří 114 metrů. Nechal pod sebou slušný kráter a byl v pohodě. Samozřejmě, že hned zmíníte to, jak ho knockoutoval z s a výstřel do hlavy. No tak hele, pro Sabertootha nemám výmluvu. Tady jde prostě o nekonzistenci, protože i bez Adamantyho kostí byl Wolverine nějakou dobu z po srážce s nákladem, ale rána od klády je moc. Navíc jde o první film, kde se Wolverine například dostane ze spoutání magnetem, takže se probodne díky čemu se odrazí od stěny sochy svobody. Ano, on se odrazil díky svým drápům, které krájí ocel jako máslo, takže omráčení od Sabertu ta bych až tak vážně nebral. Výstřel z pistole se dá ale vysvětlit jednoduše. Rána, kterou nečekáte, má mnohem větší šanci, že vás omráčí, než rána, kterou čekáte. Wolverine se snažil deeskalovat situaci a ten poližostřel na bez varování jako neg. Když je ale Wolverine steklý a připravený bojovat, tak moc dobře vidíme, že zásah do hlavy s ním sotva pohne. Pak je zde jeho regenerace, která je definitivně hodně vysoko, co se filmu a seriálu týče. Průstřely, sečné a bodné rány jsou pro něj velice bolestivé, ale ve výsledku ho maximálně trošku zpomalí. V době, kdy je extrémně nasranej ani to ne. Jeho regenerace je v podstatě okamžitá. Vypadá jako nový po velice krátké chvíli, kdy mu kůži zuhelnatí plamen. Honza Palachu může jen závidět. Dokonce i když mu Jean rozpouští kůži, a svaly až tak, že vidíme jeho kosti, tak se hojí doslova před očima. Jeho regenerace je celkově důvod, proč vůbec může mít adamantium v těle. Pokud řekneme, že v tekuté formě má adamantium teplotu jako rozstavená ocel, tak Wolverine měl po dobu několika minut kosti obalené kovem o teplotě více než 15 stupňů Celsia. To je doslova nepředstavitelná bolest. Jeho vnitřnosti a svaly se museli vařit. A je sice pravda, že na nějakou chvíli se mu zastavilo srdce, ale i tak se později probudil. Navíc on může regenerovat i oddělené kosti a mozek. Ve filmu Wolverine mu Silver Samurai usekne jeho drápy místo, kterých za několik minut narostou nové kostěné. Což vzhledem k tomu, jak rychle se mu regeneruje kůže a maso, by logicky mělo znamenat, že by měl zregenerovat i useknutou končetinu. Regeneraci mozku nám ukázal v Origins, kdy byl dvakrát zasažen do hlavy a sice byl omráčený a přežil o paměť, ale přežil. No a Silver Samurai dostal jeho drápem do lebky, když neměl ani jeho plnou regeneraci. Určitě by to i zahojil, kdyby si ten dráp mohl vyndat. Většina z vás hned odkáže na film Logan, kdy Laura zabije X-24 zbraní, kterou si měl Wolverine vytunelovat hlavu. Jenže s tímhle mám pár problémů. Je sice pravda, že ta střela ulomila X-24 celý kus lepky, což je něco, co nevím, jestli by Wolverine skutečně přežil. Osobně si ale myslím, že jo, a důvody jsou dva. První je, že X-24 má horší regeneraci než Logan. Doslova je nazván jako novorozenec týpkem, který ho vytvořil a potřebuje serum na rychlejší uzdravení. Prostě byl vytažený z truby před dopečením. V budoucnu by jeho regenerace byla stejná jako Wolverinova, ale nyní. Ne. Druhý důvod je, že podle mě ten kvér měl Wolverine využít až ve svém stáří, kdy otrava Adamantiem dostatečně zpomalí jeho regeneraci dost na to, aby průstřel hlavy nezregeneroval. Navíc, protože může regenerovat svůj mozek, máme i důkaz. Starý Logan byl jako jediný schopen se pohybovat při Xavierově epileptickém záchvatu, který absolutně paralyzuje dospělé muže kolem něj. Navíc je jediný, jehož vědomí může být přeneseno desítky let do minulosti právě proto, že jeho mozek se může uzdravit. Je ale i odolný na toxiny. Důvod, proč byl při vkládání Adamant adamanty do svého těla při smyslech byl ten, že by na něj anestezie zkrátka nefungovala. Ve druhém filmu je zasažen u která uspí normálního člověka. a On se jen trochu otřepá a nic mu není. Jo, jo, takovou schopnost by si přála každá holka, která se někdy chlastala. Když mu Viper flusla do je, tak mu to sice vadilo, ale nějak extra ho to neovlivnilo. Jen tak pro info, tak Viper plive jed, který zabil dospělého muže během několika vteřin. I když je pravda, že extrémně silné jedy jsou schopné ho omráčit. Samozřejmě, že nemůžu zapomenout na jeho ikonické drápy, díky by měl zvážit kariéru rabína? Před košky by jen lítaly vzduchem. Těmi drápy může sekat a bodat doslova do jakéhokoliv materiálu, kromě adamantia. Navíc samotné adamantium, ze kterého jsou jeho kosti, je nejpevnější materiál na zemi. Jediné, co může adamantium zničit, je jiné adamantium, které ale musí být rozžavené do ruda. Na první pohled se to nemusí zdát, ale Wolverine je extrémně zdatný bojovník. Tenhle Stařík se narodil v roce 1832 a prošel si občanskou válkou, první i druhou světovou a válkou ve Větnamu. K tomu všemu ještě bojoval třeba. pro proti zápasil v klecích nebo porcoval prdele jiným mutantům. Wolverine umí zacházet se střelnýma zbraněma a dokonce ji umí dobře vrhat, jako když hodil projektil zpátky na mutanta tak dobře, že se mu zabodl do nohy. Ovšem jeho bojové dovednosti jsou často zastíněny jeho vstekem. Když Wolverine přejde do tzv. Berserk módu, je vidět, že umí používat jisté bojové chvaty. Nicméně většinou útočí až animalisticky na své soupeře. V tomto módu má ale Wolverine výhodu, že v podstatě ignoruje jakákoliv zranění. Při normálním boji, jako třeba s Lady Strike na Loganovi vidět, jak moc hobodná bodná, zranění bolí, zatímcož Berserk modu v podstatě ignoruje jakákoliv zranění. Má ještě své super smysly. Dokáže poznat počichu Misty, když je proměněná na Storm a dokonce i slyší konverzaci Strikera, který je od něj přes 10 metrů daleko v době, kdy je ponořený pod vodou. Samozřejmě Wolverine má určité slabiny. Slabiny, které nemusí moc podrobně popisovat, protože v podstatě všechny jsou až moc specifické. Antimutantí serum ze třetího filmu, adamantové projektily, rozžhavené adamantium super super silný jed specifické mutantky. Nebo třeba vysávání regenerace pomocí vrtaček, nebo co to kurva je. Jediné, co mě napadá jako obecná slabina, je nedostatek kyslíku. Nicméně ve filmu X-Men budoucí minulost musel ve vodě strávit víc času, než by dokázal přežít jakýkoliv člověk předtím, než ho vytáhli ven. Takže pokud ho dokážete třeba držet dvě hodiny pod vodou, tak hodně štěstí. No a to by bylo vše k našemu drápatému důchodci. Snad se vám video líbilo a pokud ano, tak nezapomeňte dát like, odběr, setněte mi dolů nějaký komentář a peněžní podpora v podobě Super díku by mi udělala velkou radost. Zatím se mějte a čau.